Vezměte si kouličky, jedeme z kopce! Přidej! Bang! Game over, bastarde! Richard! Davidův strakapoucký penis. A jdeme dneska na třetí pití svět. 3. Máme tady zase našeho kamaráda, jak před, já nevím, když jsme to nahrávali, před skoro půl rokem, nebo kdy. Room size? Daj si to! Dám si to. Dobře, Davide. To si zdalo opravdu tvrdě. Už si najebaný, že? No my jsme předtím vyžehli jednu flašku, tak kde je ta flaška? Dobré, jsme ještě dobří, takže dohrajeme to všecko. Dáme bossa, dáme všecko, se dostříhneme. Dobré. Jdem na to, dámy a páni, jdeme do hry. 1, 2, 3, teď! Teď to jede, dámy a páni, zdravíme vás u třetího pití světu! S Davidem! Zdravíme vás u třetího... No, nebuď taky fofráček, Davide. Chceš jít první kolo, ty feťáčku? Ne. Běž trošku blíž. Ty jsi domácí, takže... Ano, já jsem pan domácí, dámy a páni, takže... Třetí pití. To je jak... 1, 2, 3... Jak to říkáš německy vždycky? Ein, zwei, drei! Policaj, takže... No jo. Davide. Běž. Dino Migrin. Co to znamená, takový dino? Já nevím, to je nějaký mocný dino. Tak jeden na to, dámy a páni. Zdravím vás u třetího pití světu, už jsme řekli, jak se to má tady všechno. Máme se dobře, David se má dobře, penis mu postává, mám tady život, je to paráda. Dej, ano. Ano, Davide, já tomu rozumím. Potom objednáš pizzando. Pojednáme pizzando. Co to je za mutanta? To je rybolov. To je kryš. Rybolov. Davide, říkej. Ruské jméno. Davide, říkaj, jak se máš, vole, jak já se máš? Já se mám skvěle, objednám si pizzan, už se na to tak těším. A dohrajem tady třetí pití svět. Aj! Který dohrajem, ale tak za 1000 let a na miliardu životů, protože vzhledem k tomu našemu... Stavu a k našemu... Oj, a je to, výkonu. A je to, Davide, a je to. No, my jsme teď zacový strašně výkonní. My jsme fofromení. Herci, ty cmrde! Mě nepálí prdel! Ježišmarja. Davidovi noviny. Já to si na něho, já na něho musím vyzrát. Co to je vůbec za zvíře? Ježišmarja. Co je to za člověka? Nevadí, dámy a paní, my to dohrajeme, vole, do těch 30 minut to musíme stihnout. No, konec. No jako když jsme měli problém s prvním pětí se, tak se si ježíš, co to je. Ej, to je Dino. To je Dino Migrt. Budeš na Dinovi. Dino, já jsem Dino. Jeď. Já jsem Dino Rider, vole, já jsem Rider. Říkej mi Knight Rider, baby. Yeah. Jsem dobrý Knight Rider a mám tady nitráky. Checkpoint, ber, tady úchyl. Bunny hop. Další cigoš a je doma. Davide, no, Old Time Gamer Channel neboli Dave. Subujte Old Time Gamerovku neboli Channel neboli Dave. A čeká vás speciální video, až budem 1000. video, tak vás čeká speciální video tady s tím fofrákem. Jo, já jsem fofrémolem jmenová hlava, takže subujte Davida a bude tam 1000 odběratelů, bude tam video se mnou, když tam bude 1000 odběratelů, já tomu rozumím. On tomu rozumí, on je profesionál. Okej. Okay. Jeee, máme diamond. Davide, ty diamondová hlava, vole, ty kokotí hlavou ne. Chci vidět, jak budeš dávat další kolo, vole. No, já ne. Ty ne. Davide, když jsme to, vole... Ty vole, tam na šípku skoč, ty! A to nejde, on se zadere o hlavu, je to dobré. Ježiš, já se to tam nechal. A checkpoint, teda... Checkpoint! Bonus! Bonus level! Dejď, pojď. To hrajem na televizi, takže to je jak správný... Game... Správný... Jak správné televizní hry! Ano, Davide, PlayStation. Ano, Davide, to ti trvalo půl minuty, než ses vyjádřil, vole. Co, já jsem takový trošku zpomalený. Ty jsi slowman. Slowpoke. Slowpoke. Všecko tady vyzbírám. Ne, všecko, nezapisujeme. To je plac. Dámy a páni, ale víznež na toho Crasha, co tady hrajem, se těším na to pizzando, až nám dojde, protože... To je také.
To je taková žranice. To je taková naše tradice, my vždycky prostě si musíme dát pizzandu. A dát si na hlavu tyto kuželníky. A jsou je z nás jednorožci. No, no Davide, mluv trošku na hlasu toho mikrobusu, tady. Já... No ty, snažím. No, ty. Já mám na hovno hlas, no běž tak, vem checkpoint a... Checkpoint je tam, jackpot. Jackpot. Že tady jsou splávky, vole, já budu splavovat. Já jsem splavník, ježišmarja, je to pír! Zadupal je do zemi ten zmrt. Tady tři kostičkový, dvom pixlový týpek ho zatupal, zadupal. Zatupal. Pojď, bachra na tu píra tady. Nakonec to. Ježišmarja. Bacha, pára. Třetí, pětí svět vyzmrdí. Volej, hrajem to asi už 10 minut. Aha, super, vole, první kolo a 10 minut. Ne, tak. No dobré, Davide, 5 minut, ale komentuj. Vem to, vem tam. Vem to, vole, já ti vemu ti, vole, ty léky na mozek ti vemu, až půjdem do lékárny. Vynechali jsme nějaký... A jsme doma. Vynechali jsme nějaký... Jede David, 30. Já ti drbu na to, běž do prdele a hraj, Davide. Já si dám na to kovču. No, jasně, kovču s rumem. Ej, se směj, dívej, jak se směj. No, mám krystal. Jak je rád, hajzl. Mám to sejvnu. Jdem na to, běž do 13. Životů, kde jsme do 12. kola běž, vole. No, ježiš. Voďák! To je aj první voďák, lebo... Dívaj, už je tady, časáč. Kurlák! Ježi, jak on se jmenuje? Entropy. Entropy, ano. Združo, debilá, mě to nezajímá, co si myslí o nás, já si myslím o něm. Názory. Jaké ty názory? Víš, a ty jsi vodák. Ježišmarja. Davide vodák. Já ani... Yes! No... Já jsem si spletl kolečko z kř... se čtverečkem. Ty idiote! Ukaž, jak umíš hrát hry. Počkej, že kolečko je čtverečkem. Kolečko je čtverete, kolečko je čtveraté. Ježišmon! Dobré, to mám. Bacha! Bacha! To jsou nafukovací panduchy. Zatoč tím, hajzlem. Tam už to nezví... Ne, to nejde zvínu, když nemáš střelnicu, jo, tak to vlastně nejde. Přemýšlej tím tvojím mozkem. Přemýšlej. Ty vodové levly, mě nejdu ani první, na to, že ve třetím světě. Třetí světí, ty. Třetí svět. Yes! To je takový magor. Já jsem si teďka zvykl hrát na analogu a už nemíráš. Ty máš ano, po levé straně. Toč! Ježišmarja. Kde toho Davida vyhrabali? Kde to? Neboj se nic. Já dívej, mám jackpot. Ček, je to šmarja, větrové víry, vole. A jeden další, jeď! Však jsem ho zabil. No, umbakárna ho zajebala. Ježiš, teď jak to vyklíčkuje. Jak to? Skilla. Větrák. Větrák. To je ten... Teplomil. A nebože. Na to děj toho druhého. Hej, má naši jackpot. Ale jsme doma, Davide, ty jedeš, ale ty to umíš dneska. Ty to bude dneska jde, vole, ty jsi jiný skill. Ty jsi all-time gamer, šeno. Dobrý dej. Odebírajte, Davču, je tam v popisku. Pojď se do popisku, ty. Je tam all-time gamer, šeno, a toho odebírej. Odebírej ho pěkně. Já ti odeberu. Já ti odeberu, ale druhého. Dávky neodeberu maximálně. No, za to, jak to hraješ, ty kokot. To je fakt parba. Ježišmarja. Já se soustředím a nemluvím. Ježišmarja, on se na to lepí, aby to probilo, toho idiota. Ale já jsem šel z druhé strany, ty. Bacha, sítnice! Tam byl jackpot! No, ty debile. Ježišmarja, mikrobus, vole, spadl, vole, jo. Počkej, ty se za to přepačil. To je vole, rozbil mikrofon, vole, no. Ty za to jebl, ty. Aha, tak pardon, já tomu nerozumím, já jsem jezdec. Hrej, vole, a nemel. On tak nepůjde čut. Já to budu držet, teď to půjde. Čut, je to čut. Davide, dal. To jsou nervy jak nervák. Kolik máme, 25 životů, to nejde. Teprve 8 minut nahráváme, buď v klidu. Fuj! Jech!
Zabijte mě nožem, nejdu do hlavy, jestli tady s tímto kretenem mám ještě hrát nějaké kolo. Jak se olizuje, hlavně se kůže do rýpáku, třeba nejde mu to. Dělej! Jablčka! Dělej! Až jsme říkali, že stříhne. Já ani stříhat nebudu, Davide, to tam všecko bude, jak říkáš o tom, že to stříhne, vole, nic stříhat nebudu, vole, ty fakere, vole. O, tam faker, vole. Takže, jak jste měli ten střížlivý vlog za Lanem? Takže zdravím, já jsem o Time Gamer Channel. Teď no počkej, urval jsem. Teď jsou zrovna střízlivý, vole, ale... To bylo jenom za čas. Ty jsou střízlivý, David. Jež, důle, ty idioté. Já jsem skilla vypočítaný. Ty jsi vypočítaný jak matikář. Já jsem... Je bacha na fukovačka. Ser na krabice, jeď, kurva, není čas, vole, potřebujeme objednat pizzando. Ano, tak už nechci, zavolaj, robu. Musíme se podívat prvá na nabídku, co tam mají u vás. Ježiš. Nitrobus. No, ty máš AIDS, vole, chřipku, všecko máš, vole. Ty máš všecko. A dobré, mám mikrobus zespoň. Jsem nemal z toho, jak u toho secret agenta, vole, jak tě tam sejmul. Fuck. No Petříku, no. Opravdu lepší hru jsi vybrat nemohl. To je pičovina, ten mikroagent. Kurva, secret agent. Secret, jo, no teď jak to proplaveš, vole, jestli ty jsi plavčík, tak já jsem námořní víla, vole. Tak si námořní víla, háj to, protože já jsem to proplaval. No, ještě nemík nemluvil moc. Teď ještě dostaneš na fukovačku. Tam už je konec, ty dřevi. Jsem tam skoro byl. Dobre, mám 22 životů. Nemohli sa. Ty magore. Pojď mě podpořit. Já už tě podpořil půl hodiny, já furt nic. Tak to nestrať ten mikrobus, vole, ten mikrobus je dobrý. Vole, jsou nervy. Já ještě vybije, baterka bude zle. No. Jsi spuštěný. Já je to kurva, nebo tě zabiju tím nožem. Jsou nervy. Jsou pěti svět. Ježi, on tam ještě ani nezaplaval. On tam, ještě já jsem za něj musel zaplavat. Za toho blbca. Asi hodí. Tak máme hodinu času, ale nemáme na nahrávání. Ubudeš, vyhoď ten drahokoš, a jdu 13. Mě čeká toto a tebe čeká... Higa tam. Tebe čekají závody, tak to, kamo... Mám radši udělat ty závody, ty hňupe. No, běž za závody. Běž radši za závody, ty dáš 13, jo? Davide. Já točí závody neumím! Neřvi mě do mikrobusu. Neumím! Neřvi mě do kamery. Já to dám na jeden take, vole, na poprvé. CRTX, pojď. Joj. Dobre, to jsem postavil na zadní jak kurvička, vole. Davide, jede nám to na 52 Kam jedeš? To zatočilo samo, vole. Teď to zatočilo samo. Jak to? Ty to zatáčel samo. Co kurva je? Teď to zatáčel samo. Co to do prdele? A teď jde do mě. Dobrý, protože tam, vole... Restartuj level. Ježiši! To se ti to lehké kecá, já se tím... Kecá se mě lehko, ano, já se to napiju toho. Já ti taky budu kecat, vole, do Aladina, až budeš žádat Aladina, vole. Hajzle! Uzerante, vole, černovlasí, ty jsi hajzle! No, jo, super, vole, ano, šupec. Jo, šupando, zrovna Warprom a jedeme od znovu. Já to miluju, tuhle hru, miluju, strašně ho miluju. Dej si Rumcajza, ano Davide, dej si Rumcajza, to je řešení, vole. Dát si Rumcajza, když se zrovna nedaří. Ne, to by čo. Tam skočí ty pi... Kur... Drž hubu, Davide, vole. Drž tu svou židovskou hubu, vole. Jsi bagon beděný. Co je 15? Jej, 15 máme splněnou. Kde jsme to vzali?
Nevím, ale tam krystal, takže... Jsi to hrál sám, nebo co? Asi jo, ale 15 kurát nebudem, že se to zvezlo do půl hodiny. Kolik nahrává? 20 minut. Jeď! Jedem! Nebekaj! Ježišmarja, jak se dívám. Jupe, bo nedívej se na ten ukazatel hlasitosti, nebo ti uříznu vajta. Já nechci uříznu vajta. No vidíte. Dívej, teď mě to jde. Jeď! A tak to mě to šlo, když tam naskočil ten vydrbaný, vole, spořič obrazovský, píča to půjdu pohnout myšu. Ten je po 20 minutách, takže... A proč ho nevypneš, ten na hovno? Vypnu ho, vole, do prdele, vypnu ho, protože, vole, ty to takto nasere, vole, ještě jednou... Zbytečná kokotina, stejně vždycky, že jdeš kompletu, vypneš, nebude. Vypnu ho příště, Davide, ten spořič zasraný, vole. Tu, jak se přejel tu díru. Nevím, ale hlavně, že jsou čtvrtý, třetí. Hlavně drž hubu a soustřeď se, vole. Hlavně ej, ty vole, už jsi třetí! No tak drž hubu a soustřeď se! No což vole, co řešíš, můžeme jít dom, ahoj, vyhráli jsme! Ještě já tam zafailuju v tom a můžeme jít dom. Máme krystal, jdem na bossa. Boso! Mrre! Jo, ano, super, tohle jsem přesně čekal, já ti gratuluju. Jo! Tak se ohýbávají yes! Policajti, pojď! To už je doma, vy to doma drž hubu, já to zvládnu. Tady je ještě zatáčka, dělaj. Ber turbo. Neberu, on stejně ten tupi... Buze tam turbo nebere, já ho zvládnu aj tak, a dívej, jaký jsou skilla. Teď spadnu do díry, teď spadnu, no to už je doma, to už je v díře, vole. Tady už to je, ale... No ne, no nevidím, kde to je, Davide. Tady je to doma. Yes! David! No. David Aladin. Jupi. Tento let's play se prodlužuje na 50 minut. Věř, Aladin, 13. Jupi. Ty jsi dělal to 15, ty jsi cheater. Hang, ty me, high rád, time, to je zhulený čas. Když to stihneme do těch 30 minut, tak to bude baráda. Ty nemel hajzle s Nkem vytetovaným na krku. Máš na to 8 minut, on ještě potom no. Na bossa. Já se jdu vychcat! No mě se také chce, tak hajdu, tak hajdu. Tak jo, takže... Peťan šel chcat a já jsem tady zůstal sám v jeho pokoji. Bojím se, on tady má duchy prý. Ale to není důležité, protože my tu teďka... Hrajeme Crescendo 3. Třetí pěti svět. Pokračujeme v našem... Velice úspěšném pokračování v Crashovi. A mně se zatím daří, protože jsem udělal zatím asi 5 sekund tady toho levelu. Ale jako já jsem vždycky v Crashovi failoval, jestli jsem byl nadrbaný nebo střízlivý, vždycky jsem failoval, takže si zvědavý, jak to dopadne dneska. No, skočil jsem prostě do díry. Nevadí. Tak, tady jakési babi vyhazují cosi z okna. Neumí šetřit teplem. Mají vlastně nějaké laciné topení nebo něco? To vyhazuju z okna. Tak. Vyskáčem navrch. Létající koberec od Aladina. Skákající koberec od jeho bráchy. A jdeme dál. Tak já doufám teda, že zase nezmačil šipku důle místo šipku doprava. Tady až budu skákat. Kurva se... Ježišmarja! Jesus Christ. Tak, ok, sedu teda na bedničky, skáču. Jesus subscribe! Ne, Jesus subscribe, tak jo. Kde jsi? Stali prdeli, no. Na začátku, protože jsem vždycky skočil blbě. Ty fofrmene. Já jsem si nachcel do gíru. A zbývá ti 6 minut, vole. Tak dělej. Ukaž se! Ten jeho výraz, podívej se na ten jeho výraz, jak ten zažraný. Já tomu rozumím, můj to tomu checkpoint. Rozumím. Yes. Víš, když jsem tady já, tak se ti daří. Když jsem se byl vysrat, tak se ti nedařil. Bach, je tam hacafír, hacaštír. Aj malá dinová kouzelná lampa tam létá. Ježíš, ty jsi takový... No já zkufu ser na bedny, není čas. Běž. Dávej, zatoč.
Dobře, ho zatoč. Zatoč ho! A koč na, na pokec, no. A je to píč. Došla nám baterka paní Rámové na kameře, takže nahráváme iba zvuk. Tak bohužel jde iba zvuk. Lekli jste se možná toho, proč nejde na jednou obraz, ale no, jde prostě na zvuk. Prostě, a důležitý je zvuk a obraz ze hry. No, hlavní zvuk, obraz ze hry a hlavní obraz, vole, co jsem natáčel, nebo bylo tak... Plná baterka mě vydrží nahrávat 25 minut, to je opravdu rekord do Guinnessovy knihy rekordu, já vám gratuluju, No, plná baterka vydržela 25 minut nahrávat, já jí gratuluju. Potřezí taky kokotem. Myslím, že to byla paměť. Ne, baterka. Baterka to byla, bylo tam samé vybitá baterie, co tam jebeš? Dělej, vole, dělej. Mě říká, že jsou krachmen. No, ty jsi krachmen, proč? Proč lezeš do bonusu, když není čas? Proč, Davide? Proč to děláš? Já už sebě. Ochuji, ti jasné, že bychom byli střízliví, tak to za 15 minut se nejeden pětí svět máme. Ale ne. Kde tam vyskočím? Co třeba sklus z té plošiny? Já jsem zapomněl, se to sklus. Gratuluju, Davide. Jsi dobrý. No, já chodím automaticky do toho. Ty chodíš automaticky, už jsme doma, vole, už veze ženou ten kokotáček, pojď asi doma skoro, vole. Vem ho, hlavně ho vem! Yeah! Fuck yeah. Ještě neopakuju, vole, si bude stěžovat v komentářách, vole, že sa, že zmizl obraz, vole, tohoto našich rypáků, tak se mi vybila baterka! Já se s tím nic dělat nemůžu, já to nebudu nabíjat teďka, vole, abys mě mohl vidět můj rypák. Musím koupit kameru. Takže klikty. Nemá kameru, on je sociál. Nemám kameru, mám jenom pojebaný mobil. Mám teda sice kameru, ale mobil točí líp než kamera moja. Bohužel. Sociál. Ubodrž a hrej, prosím tě, vole. A však dívaj se, jsou lepší jak ty. No to vidím teda, tady se na toho, vole, na hrnčíře, vole. Čelopicu s hrnkama. Tam je jen ten, vole, samuraj, co háže svoje, vole, díky. Ukaž své hajz. Díky. To je hajzlát. Pojď, Davide, pojď! No, málem si zrozebal frňák. Ten čkvý čumák. To zkoumím. Mám zavolat rypáka na tebe, aby se na tebe podíval. Mám zavolat rypáka. O rypáku mi ani nemluv, hajzovi. Já mu posílám hlasy. Tému Šulkovi. Nenadávej mu, on je krásný. Za to mě budu teda celý internet nenávidět, ale... Já mu posílám hlasy. Dojdu sem, jdu mu poblahopřát k jeho... Místu. 10 000 hlasů nebo kolik to má. No 4 000 likerů. Ten hajzen já pokouše. On já chce pokusat. No tak ty vole říkám. Dev! To je plný magor ten David. Říkám, my jsme jenom kamarádili kamaráde. My ne. Jsme jenom kamarádili jak kamaráde. Ne, já se s tebou nebavím. Můžeš být jaký rypa chceš, ale já se s tebou nebavím. Já ti posílám hlasy a teď mě chceš pokusat. Ne. My jsme do kamarádili kamaráde. Kamošu, ne, s tebou se já nebavím, ne. Prostě ne. To je jak kdybys řekl čokoládovému muži, než jedu čokoládu. My jsme do chtěli kamaráde. Jež. Neboj se, dětku, umím. Hlavně, že to do páté kolo je dohráte, nevím, když jsi se kdo hodí. Ty vole, konec! No. Já jsem to udělal. A bosák. Těším se, potíju ruky, daj bosáka, nemám. Udrž hubu, já to dohraju, ať už je to za náma, tady ten. Nejebaný, já už, hej, pizzu, ty vole, už je, jo, čtvrná, ještě tam. No, nejme, já to zatočím. No, to je to kokota. No, za, entropy. Já se také tropím. Brr. Nebo napsat. Drž hubu, hajzle, vole, jakási toto, vole, laňka teda, vole, sumec, vole, co to bylo. Sumecké, vole, tyto. Zelený. Dej drž hubu, já to roztočím. Nemám problém s takovým hajzlem, dívej se, vole. Tak to skočí? Yes! Skvělá. A nejdeš, vole! Dívej se na to! Dívám se. Tak se na to dívej ještě jednu se na to dívej. Oko! Třetí oko! A jak lidi... Otvírám třetí oko. A jak lidi dokážu časovat světlo? Intergalaktická píčka. No. No, nevím. Ahoj, zmrde, teď se mu zatočím, ani nemekneš. Bum ho, a je to v píči. Nepřijde lehčí, jak když si posí předeš. Jo, vole, ty uvidíš ty komba, vole, co bude posílat, vole, dívej se na to, vole. Já to vím. Já jsem dohrál, to je, že. Já nech mě zaustředit, vole. Ah! Fuck! Facepal.
Davide, vole, je kamo namrdlikaný, víš, co to je, vole, za věc toto. To je fakt, vole, jako... To je... Namrdický výkon! Pěkně! Pěkně! A teď je fajn, jak tam doběhnu, dívej, jak tam doběhnu, jak ho doběhnu. Ježišmarja. To je klíčkovačka. To je jiný slalom. Jo. Yeah. Jo, dobrý, jo, yeah. Yeah. Ne, jo, yeah. Skapal jsem, yeah. Ty se nedostal. Jo, dobrý, yeah, vole. Entropy, yeah. Vole, dobrý jsou, yeah. Ty se neroztočil. Nedostal jsem ho, já jsem ho neroztočil, já jsem nejsou takový, vole, tento. Skvěle. Pokud si toto udělám, tak je potřeštíš kokotem. Ale prostě šudy, no on si udělá k sobě cestu, aby se mohl zabít. A dívej se, a už jenom, logika bossu. Už jenom dvě životy, už jenom dvě životy má. Dívej. Tak a teď se skočím. Yeah. A teď? Vyskoč. Vyskoč. Drž vyskoč! Drž to svou židovskou hubu. Yes! A skoč k němu. No. No, toto je maturita. Ježiši, to je maturita. Jesus Christus. Ještě, že to páté kolo bylo hotové, protože to bychom tady byli do půl noci, vole. Jesus Christus. Já to zvládnu. Jo, toto je pohoda. Hajzle, vole, hodinářský. Strci ze svého kukačky do prdele. Zmrde. Ještě svoji hodinářskou hubu. Držte svou živoskou hubu, Kyle. Ne, teď ho zvládnu. Ano. A teď. No a ty to přeskáč. Pičo, ty pičo. Klidu. Tak, ne. On se probere, vole. Yes. Davide. Teď. Soustřed se. No, se soustředím. Zapoj na všechny alkohol, soustřed se. Skok! Držu ho na mě! Já to dám! Hej! Ty vole, to je fuck! Jo! Já to dám! Pojď, v klidu. Máš čas. Nemám! To! Co to? Já nevím, kamo! Že máš čas! Já nemám čas, vole! To musíš prostě rychle! Musíš ho dobře, teď ho dám na první take, vole! Teď je to dobré, teď víme, co nás čeká, ne? No, teď víme, co nás čeká! Ale to pojď. Buzerán, vole, teď dělá rovnou cestu, že ty zmrde, vole, zdechni! 32 minut, vole, jeden pěti svět. A tak minule to bylo taky na 40. Davide! Já trefiu, vole. Já se napiju. No, napí se, vole. To by ti šlo, vole, ty kokote. Ježišmarja, vole. Zdechlák, vole, se probral zmrt. Zkus rovnou tam. No ano, však tak aj minule jsme udělal. Tak jsou dobrý, vole. Teď ho dám, vole. Není strachy, vole. Žádný krachy. Pojď, vole. Pojď. Pojď to oko, vole. Třetí oko, vole. Teď otevři to třetí oko. Intergalaktický Peťan. Pojď ti, kurva. Ty vole. Musíš mi uprosit, abych čekal všecko. Musíš čekat z každé strany. Teď to dám. Pojď. Soustřed. Yes! My time is up. Yes! Zechni, vole, zmrde! Mám točku, vole, extra točku! Točku, buton, mačky, a jdem dál! Tak, Davide, konec. My se s vámi loučíme, ty už zdechni, vole, zdar! Uga, gunga, hubu drž. Takže, dámy a páni, čusák, hnusák, doufám, se pobavil, čusák! Zdar! Prosím vás. Pardon, já bych si vzal tu sombrero pizzu. Dom by si vzal.